Na náplavce pod Pražským mostem se každý měsíc koná nábleší, otevřený bleší trh v centru Hradce Králové. Zde je možné prodat nebo nakoupit věci, které znovu najdou své upotřebení. V neděli 31. července se nábleší účastnil také projekt Reuse, který provozují hradecké služby na všech čtyřech sběrných dvorech v Hradci Králové. Reuse pointy pomáhají nalézt věcem, které by jinak skončily v odpadu, opětovné využití. V projektu Reuse máme například knihy, nádobí, hračky, sportovní potřeby, domácí potřeby. Máme opravdu velké množství knih, takže pokud někdo potřebuje ještě nějaké čtení na léto, tak naše Reuse pointy jsou k dispozici. Za vybrané peníze v projektu Reuse chystají městské lesy výsadbu nových stromů na městských pozemcích. Vlastně od toho zahájení projektu před 2 lety jsme v projektu vybrali už něco přes 200 000 korun. Všechny tyto prostředky věnujeme městským lesům. Nábleší se koná v Hradci Králové vždy poslední neděli v měsíci a více informací naleznete na facebook.com/nableshihk.